Tak prosím, vstaňme a otevřeme si skříň. Ano, správně, rozpažíme spažma, potom pomalu zvedeme jednu nohu nahoru, vdech a výdech, tak a teď v zápětí druhou, správně a už jsme na zemi. Ačkoliv zrovnoprávnění ženy vytvořilo podmínky pro úplnou emancipaci, přesto si my ženy musíme udržet své ženství. Zvlášť ve vztahu k mužům. Buďme ženami něžnými a pozornými. Útulný domov si vytvoříme teprve útulným osvětlením. Jaký je obraz domova? Jemné, delikátní osvětlení, světlo mírně zastřené a zapojený rozhlasový přijímač. Tedy, vážení posluchači, od západu se blíží hluboká tlaková níže, ovšem bude brzy vystřídána tlakovou výší. Ale právě jsme dostali zprávu, že přes děčínský sněžník se přesune okolní fronta. Takže neděli budete mít, jako obvykle, stejně zkaženo. Mít doma rádio, to se vyplatí. Teď teprve poznáváme, jak jsme bohatí. Stálo jenom 400. A nemusíme vysedávat u obrazovky.